Nice, to se mi líbilo. Ještě nikdy to nebylo v Fokaškáru, protože jako pak okay. máš stejnou obsesi asi. Okay. Nákup vysněného auta může i pěkně bolet. A proto doporučujeme, abyste si ještě před samotnou prohlídkou nechali auto prověřit na carvertical.cz. Nově si můžete nechat prověřit i motorky, takže než se do ní zamilujete, radši si ji předtím ještě nechte projet vertiklem. S kódem Ukaž káru máte navíc 20% slevu na první prověření. Tak hodně štěstí s výběrem. Čau, sleduješ další Lukaš káru a se mnou je tady Dominik Nábělek. Já tě zdravím. Čau. Čau. Nábělek. Kolik vás je v Čechách? Myslím si, že tak 300. Fakt myslím jo? Si, ale nevím, po jako hrubej odhad. Takový, jako já jsem ti koukal na Instagram, to máš Nábělek, že jo? Nábělek, no. Nábělek, jo. Málem jsem se naběh teda, jako, ale pak jsem zjistil, že tam diakritika, takže dobře. Jo, jo. Myslím si tak 300 a většina lidí je Ostrava, Slezsko. Mm-hmm. Moje rodina taky tam jako pochází, takže většina jsme tam. Takže a pak vím, tam že protože je prodáváme do Maďarska, tak je hodně Maďarů, kteří se jmenou Nábělek. Mm-hmm. Takže možná nějaký původ jako tam, nevím. Mně to nepřišlo právě úplně český, tak jsem si říkal, ne, je to český. Myslím si, že jo. Okay. Nevím. Mohl bych tě představit jako podnikatele a taky módního návrháře? To ne, podnikatele. Jo, jenom podnikatel? Podnikatel. Okay. K tomu, co děláš, se samozřejmě dostanem a je to pořád v autech. A ty jsi nám přivez auto, který jsme tady ještě neměli. Představíš mi ho? Tak to jsem rád. Hele, Ečko AMG E53. Klasická otázka. Proč jsi nekoupil 63? 63, protože já jsem chtěl auto, který bude na všechny možné příležitosti, který bude daily, bude pohodlný, bude rychlý, bude zábavný, bude tichý, bude hlasitý, bude to čtyřkolka a to mi 63 nesplnila a tohle mi to splňuje úplně dokonale. Chtěl jsem, aby mohli lidi sedět vzadu, že jsem nechtěl žádný kupéčko, furt tahám nějaký věc, takže jsem třeba nějaký kufr, takže to nemohlo být, já nevím, nějaký menší Porsche na igelitku, že jenom. Takže mám tohle, jsem úplně maximálně spokojený a 63, proč ne? Tam mi trošku nevyhovuje ten, že to je moc tvrdý už na mě, i když tohle je trošku tvrdší. Taky si myslím, že by jako podvozkově by to mělo být stejný, ne? To nevím, to nejsem úplně jaký expert, ale myslím si, že by mě tam štvala ještě víc potřeba než tady a mám rád občas ticho, takže mi vyhovuje, že tohle je fakt jako někdy tichý a ta 63 se bojím, že ne. Ale možná v budoucnu uvidíme. Už jsi zmínil, že jsi nechtěl kupéčko, kvitu, že máš tolik dveří, mně se to samozřejmě taky líbí, kupéčko se mi tolik nelíbí, ale pak se dělá třeba i kombík. Zmínil jsi, že chceš hodně místa, takže nad tím se nepřemýšlel. A nebo cabrio? Hele, nad kombíkem jsem nepřemýšlel, tu mám ještě čas na to. Cabrio, to jsem přemýšlel, ale mám s tím zkušenost, jezdil jsem s kabrioletem, protože jsme měli v rodině. A mám názor na to, že kabriolet je okolo, ideálně okolo 20 stupňů, protože když je víc jak 20, tak je v tom strašný vedro. A když je zase méně, tak je zima, jak jezdíš se střechou, takže to nedává moc jako smysl. Těch příležitostí, kdy využít kabriolet, je strašně málo a kabriolet možná fajn na nějaký víkend, ale jako nějaký daily car úplně mi to jako nevyhovovalo. Když bys si měl od Mercedesu ještě vybrat, šel bys si spíš do S-klase, GLS anebo GTR? Jaký seš šel bych do GT 4 Coupé, to se mi líbí. Jo? Přemýšlím, že možná i příští auto by to mohlo být. A S-klase vůbec nejsem. Vůbec to není auto pro řidiče za mě. To je auto pro sedícího vzadu. Nechtěl bych to vlastně. Přijde mi to zbytečně velký a vlastně nepraktický. Tenhle ten motor tak měl nahradit tu 43 a 43 myslím zůstala u C-čka. Tam ji jsem zanechali a mají tam i 53 u C-čka a i 63. U E-čka si nejsem jistý, jak to je s tou 43. Ale vím, že i u GT-čka, což je vlastně ještě nad tím, tak mají i 43. Tam mi to přijde takový divný, ale nevím. Ani nevím, v čem se to úplně liší, ty motory, nebo vím, že tady je 22-koňový elektromotor a to je, myslím, takže... To tak je mild jako... hybrid tady to. No, je fakt? To mild hybrid, no. Aha. Myslím, že to je první vlastně verze, kterou, nebo mám ten motor, je to první verze s tímhletím motorem u Mercedesu, takže, ale musím zaklepat, všechno funguje, jak má. Mohl bys si otevřít kapotu, prosím? Jo, to bych mohl, no.
chci podívat, jestli je tam jedna zásadní AMG věc. Co to má být, nějaký podpis, jo, nebo? Přesně. Ten ještě tam, ne? Tady je to bez podpisu, jo, teda. To nevím, ty. No většinou bývá ještě plaketka, víš, AMGčková, ale to je asi až jako u té 63. Možná. Možná jo, to. No. To mám vrátit, jo, možná. No, možná to není AMGčko, že? Ty mě podvedli někdo. Ne, prostě ještě jsme neřešili, co to má za motor vlastně 53. 3 litr šestiválec, 320 kW, plus ještě ten elektromotor 22-koňový, to nevím, kolik je v kilovatech, ale odborníci to spočítají. Celkem to je nějakých 455 koní, něco takovýhleho. Já vím, že už se všichni těšíte na rubriku z 0 na 50, ale bejt váma, tak tohle ještě nepřeskakuju. Mám pro vás totiž Béňo zadarmo. Jo, mám tady tyhle ty kartičky, speciální kartičky u Kaškáru. Každá z nich je nabitá na 2,5 tisíce a na našem Hero Hero budeme soutěžit o 3 každý měsíc. To znamená, 3 lidi každý měsíc vyhrajou tankování v hodnotě 2,5 tisíce zdarma. Stačí se stát jenom naším fanouškem na Hero Hero. Takže herohero.co/ukaskaru. Good luck, každý měsíc 3 karty. Užijte si z 0 na pade. Všiml jsem si, že tohle si udělal už po několikrát. Děláš to často? Co? To s těma okýnkama. Dělám to často? Já to dělám taky. Nevím proč. To je hrozná blbost. Někdo totiž třeba takhle šahá, jako zkouší ruční brzdu a tak. Já furt zkouším okýnka, jestli mám všechny zavřený. Nice, to se mi líbilo. Ještě nikdy to nebylo v Kaškáru, protože jako pak okay. Máš stejnou obsesi asi. Okay. Tohle ale bude problém trošku, protože jsi se hnul už na začátku. Musíš fakt vyrazit. Trošku jsme tam zůstali, veď. Takže kvůli tomu máš 2,36 na 50. To je blbý, a to bude mnohem lepší, si myslím. To bude, no. Tak. No, i zvouček. To máme otevřenou pěkně. Kapotu. Jsi mi ji nedovřel. Kecáš. To se pozvalo až teď. Omlouvám se. Já jsem na to koukal, tak. Aha, 1,82 napade. Kilča jsme tam nedali. Tyba, to jsem brzdil, no. Tak počkej, tak já zavřu tu kapotu. To by bylo docela za tu kapotu teda. Pardon, jsem rád, že se nám neobjevila. Že nám neulítla. V zorným poli, jako. To jsem mohl mít cabrio skoro, tyba, krás z motoru. Yes. Ještě kousek. Je to tam. Takže. Musím trošku setřit lističky, to nechám trošku tady. 4,55 na kilo, 1,89 na pade, předtím 1,85, tam byl ten start možná trošku lepší, takže zapisu 1,82 a kilínko teda 4,55, ještě se podívám, já si myslím, že jsem si vybral i papír, tady někde jsem si vypsal. 4,55, oni myslím uvádějí 4,5 a viděl jsem nějaký, na YouTube, že dokázali dát 4,4, takže ještě bychom to dokázali, ale jsem s tím spokojený. Takhle. Ok, tak to necháme. Přemýšlel jsi i nad nějakýma úpravama? Tam úplně ne, protože auto bylo v záruce, možná ještě je v záruce, to nevím úplně teďka přesně. Ale toho nejsem úplně zase takový fanoušek, ale nějaký mám tam povrchový úpravy, přesně dechrom. Tak, masku a potom dechromaci různých prvků, protože tady bylo strašně moc stříbrný a jsem to celý dechromoval, protože mi to prostě tak sedí víc, no, že to celý černý. Mě hodně zaujaly ty kola, obzvlášť jako tady ten límec. Už tam byly nebo ne? Ale tyhle ty kola tam byly, ale originální byly takový stříbrno-černý a já jsem to celý začernil a ve chvíli, kdy jsem to udělal, tak vyjelo, myslím, nový Ečko a vyjelo přesně úplně s černýma kolama, úplně těma stejnýma, takže já mám jako starý kola, ale vypadá jako ty nový, který teďka jsou. Hele, tohle... A červený brzdy jsem dělal taky. Jo. Ty nejsou Origo, ty byly, myslím, stříbrný, myslím, takže jsou červený. Jsme tady koukali, že ty brzdy už... To mi trošku za sebou, ne? Přiznáme to. Brzdy, no. Teďka se mi rozsvítily před týdnem, že mám vyměnit destičky, ale poprvý. A už to mám 4 roky a poprvý jdu měnit, takže já brzdím strašně málo. Si pak napíšem, jo, protože jsi říkal, že
Kotouč nevíš, já si říkám, co ti řeknou, jo? Vypadá, že... Tak uvidíme, jo. Že možná třeba ještě jedny destičky zvládne, ale... Uvidíme. Jsme, jo, to v pohodě. Ale blbnou večer, doufám, že se nám nerozsvítí nějak za to, za natáčení. Jak to? Co se s tím děje? Hele, měl jsem teďka v servisu a řekl mi, že s ním vůbec nic není. A říkám, OK, tak to je fajn, někdy totiž parkoura nefungujou. Mm-hmm. A někdy přejdu na semafory a takhle to začne řvát. Tak to je zvláštní. No, tak máte špinovou třeba kameru. No. Ne, nemám. Teďka zrovna nemám. Teď si myslím, že žádnou nemám teda špinovou. No. Občas to dělá jako SPZ-ka, ale... No, já jsem se neměl nikdy problém. To je teďka poslední měsíc. Ještě mám jednu věc. My jsme měli nedávno počinou 63 S. Mm-hmm. Šel tam dát drift mod, že si to udělal jenom za rokolku. Hele, byl jsem na škole Smiku a tam jsme to zkoušeli a nejde to. Tady to nejde, nejde, no. Jak dlouho máš tohle auto? Myslím 4. rokem. Nekupoval jsem ho nový. To je právě, čemu se chci dostat. Jo. Kupoval jsem asi rok a půl mělo. Mělo na to nějakých 18 tisíc. Přijde mi to docela fajn a další auto si budu pokračovat dost podobně takhle. A teď mi řekni, jaký seš rider? Využiješ to, anebo právě máš spíš radši jako pohodičkou jízdu? Hele, mám pohodičkou jízdu spíš, ale je to takový lék na špatnou náladu pro mě, takže když se cítím fakt jako špatně, tak si to prostě hodím do Sport Plus a mám rád zvuk a rád se prostě projedu, takže někdy se projedu, no. Hej, docela mě překvapili, když ti koukám takhle jako na ty budíky, nebo spíš na ten displej, že na to, že je to AMGčko, je tam hodně jako zelených věciček, jo. Víš, tam zelený lísteček, jako jak moc seš eko a tamhle charge a to je docela překvapení pro mě. Za kolik jezdíš? Hele, teďka jsem se měl za 11, ale nějakou dlouhodobou, a to jsem měl jako pijánko, a dlouhodobou mám podle mě nějakých 12,5 a já jezdím hodně jezdím v Praze. Což jako není úplně málo teda, ale není? Zase po Praze, jak jako, já jsem čekal, že víš, jak to nebude ta 63, tak jako, že to bude právě takový úspornější, ale vlastně si to docela pápne teda. Jo, ale myslím si, že to je tím městem, já dokážu na dálnici za 10, což asi teda jsem pochopil, že furt není asi úplně ideální. Ne, tak 10 už je jako pohoda, jsem myslím úplně. A fakt jako když chceš a jedeš fakt s nějaký pijánko, jakože jedeš, já nevím, stovkou prostě po dálnici, tak jedeš za 8,5. A to jezdíš furt, že stovku po dálnici? Přesně tak. A vždycky, když jedu z hor, třeba ze Špindlu, tak že jo, to je z kopce do Prahy furt, tak to jedu, to trysk mám takový závod, vždycky z toho fotím, takže to mám někde nafocený v mobilu a to jsem schopný třeba za 8,2 jezd. No a počkej, a to mi řekni, máš někdy tady ty choutky, jako, že jedeš na spotřebu? Já to občas dělám prostě. Hele, když jedu s manželkou Serikou, tak jo, protože ta prostě jedem 130 a už křičí, takže to musím jezdit opatrně a nesmí auto řvát, nesmí jako dělat nic. Takže jediná moje zábava v tu chvíli je tlačit tu spotřebu dolů. Zmínil jsi Eriku Eliášovou, tvoji ženu. Docela mě baví, že vy jste vlastně teda jako rodina, teď chci říct jako návrhářská, ale není to návrhářská, jak to říct? Oba máte oděvní firmu. Tak no, jo. Spojilo vás si tohle nebo ne? Nebo to je náhoda? Je to náhoda. Já jsem vůbec nevěděl, že nějaký Erika Fashion, vlastně to je firma Eriky, že něco takového existuje, když jsme se seznámili. Já jsem v té době ještě nedělal takhle fashion business, tak jak ho dělám dneska. Dělal jsem spíš takovou jakoby merchovou záležitost, kde jsem dělal nějakou myšlenku, jsem prodával. Nevěděli jsme ani jeden po druhém, že děláme tohle, takže to byla spíš náhoda. No a tím se dostáváme k tomu, teda vlastně co děláš, protože ty jsi začínal, víš co je vtipný? Jsem tenkrát od vás dostal podle mě mail kvůli spolupráci se Stylovej. Okay. A já jsem jako už to pár let zpátky, já jsem říkal, tyjo, koukal jsem na to a říkal, ale není to úplně můj styl, vy jste měl taky, že jo, ty kapsy někde jako takhle na stehnech třeba nebo něco takovýhle, já jsem říkal, to asi já úplně nedám, já byl v té době ještě jako víc punkovej, jako uplý skinny džíny, černý, všechno a tak dále. Ale jak tady to teda všechno vzniklo? Počkej, já tě dostanu ještě víc do hloubky. Ty jsi hrál fotbal. Já jsem hrál fotbal, no, ale já jsem začal podnikat už na střední, kdy jsme s klukama vozili lidi na koncerty do zahraničí autobusama. Pak jsme se trošku rozkmotřili, takže jsem měl svůj takový mini business, to byl nějaký ten merch. Jsem prodával trička pro zamilované páry a to bylo trička King Queen, možná si to někdo ještě vybaví zpětně. Trička pro zamilované páry? Ano. Takže couple goals, nebo? Couple goals, přesně tak.
vlastně přítel měl, já nevím, na tričku King a přítelkyně Queen, a tak to jsem jako tady prodával a vlastně dělal jsem to lidem na míru, to znamená, tam nemuseli mít King a nemuseli tam mít Queen, ale mohl jsem tam mít Pepíček a Janička a dát si tam nějaký, protože to bylo takový fotbalový dres, nebo byly tam jaký čísla, byl jaký trend a ty čísla si taky mohl nakonfigurovat, jaký si chtěl. A k tomu jsem tam začal přidávat další věci, kryty na telefony, župany, kšeltovky a tak dál. No a potom jsem začal e-shop stylovej a to bylo vlastně už v době, kdy já jsem s Erikou byl, takže není to zase taková náhoda, že jsem do toho skočil, protože jsem to viděl jako u ní, viděl jsem, že ona se tomuhle věnuje, já jsem měl k módě jako fotbalista blízko, vždycky mě bavila, baví, takže jsem rozjel vlastně e-shop stylovej s pánským oblečením, ona vlastně už v té době měla, že Erika Fashion dělala dámský, takže jsme si nalezli do zelí, jak se říká, a měli jsme společný téma, společný vlastně biznis, protože ta problematika je tam dost podobná. A potom po roce a půl fungování ze stylovej, tak jsem založil vlastně svůj fashion brand Don Leme. Takže takhle to nějak vzniklo. No. A to jsem založil, protože jsem chtěl prostě svůj fashion brand a potom je tam strašně moc pragmatických důvodů. A to třeba to, že prostě e-shop stylové je závislý na dvou dodavatelích hlavních, což je relativně málo. Můžu. Můžeš. Jak to jako funguje tohle, nebo jak je jako stylovej? Já jsem viděl i nějaký hejt pod podcastem u Eriky, takže vlastně jenom překupuješ věci z Alíku, jo? Jo. A jako, jak tady to vlastně je? Nebo... Hele, to ani nejde, že jo, překupovat věci z Alíku, jo? Protože tak to... skoro každý už si něco kupoval někde na Alíku, jak na to čekáš 30 dní, to takhle nefunguje, že jo. Ale to jednou, můžeme úplně odhlínout od Alíku. Naše zboží pochází z Turecka, ale AliExpress je čínská firma a s Tureckem nemá nic společného. To je jasný argument, že prostě to takhle to nemůže fungovat, jo. My jsme výhradní distributoři značek, který tady prodáváme, ačkoliv i prodáváme jako neznačkový, protože ty značky jsou veřejnosti neznámý. A to jsou teda tovární značky, dejme tomu. Okay, to tak přirovnám to třeba i jako, když někdo objednává merch, tak má prostě čtyři firmy, které dělají vlastně všechno možné, trička, různý střihy a tak dále. I takhle jako, nebo? To ne, to jsou prostě výrobci, který prostě vyrábějí, dejme tomu, džíny, protože my soustředíme na džíny a vyrábějí jak to nějakým soukromým značkám, takže můžou vyrábět, já nevím, Zaru, můžou vyrábět Pull&Bear, můžou vyrábět Levi's, cokoliv. A zároveň mají svoji nějakou prostě tovární značku, tu se nějak pojmenujou a tu prodávají mezi, a mají nějakou distribuční síť svých distributorů. A jeden z distributorů byl stylovej? Jeden z distributorů jsme my, jsme stylovej. Nebo je teda pořád vlastně? Je, jsme výhradní distributoři pro Česko a pro Slovensko. Takže je to takhle, my bereme přímo od toho výrobce, já se s ním osobně znám, xkrát prostě do Turecka jsem tam byl, lítám tam několikrát ročně, dneska už jsme jako kamarádi prostě s těma majitelema. Nemá to nic společného s dropshippingem, se často lidi pletou, my máme vlastní sklady, všechno zboží máme na skladě. A potom se narážel na nějaký styl toho oblečení, tak jasně je potřeba se nějak na tom trhu odlišit, takže stylovej má dělat biznis, má vydělávat peníze, jo, to je takový tady v Česku jako takový tabu, ale prostě podnik má vydělávat peníze, že jo, máme to jako v zákonu, takže občas lidi nadávají, že tam máte marže a tak dál, tak ne asi. Tak já jsem tam zrovna včera byl jsem i na Don Leme a ty ceny mi přišly úplně v pohodě jako. Jo, tak to je naše jako strategie a v tom je to strategie těch jako firm, že jo, každá může zvolit nějakou jinou. Já si třeba myslím, že kdokoliv by si někdy zkusil udělat, já nevím, třeba takovouhle mikinu nebo něco takového, co si děláme my jako merch, že jo, to není žádný brand, je to merch, a tak zjistí, že to je jako fakt drahý, jo, vůbec jako to vyrobit, když neděláš 100 000 kusů nebo něco takového. Pak nám třeba někdo napsal, tedy je to stejná cena jak za značkovou věc. Říkám, no jo, no, že značková věc ve finále má jako tady v tom jako Nike třeba nebo něco tak výhodu, že jo? Protože těch věcí udělá jako těch kousků je strašně moc, že jo? Že výrobní cena je úplně jinde. Je to tak. Ale jako třeba u merče prostě, co máte vy, tak prostě merč slouží k tomu, že chci podpořit ten projekt. Tam se přece nemá hodnotit jako jasně do nějaký míry ta kvalita, jo, ale primárně má to být přece podpora toho projektu. To, že merch je pro mě to, já jsem názoru toho, že merch je vlastně jakoby všechno, jo. Prostě Mercedes je pro mě taky merch, protože je to nějaký brand a já k němu chci patřit a tím, že jezdím v Mercedesu, tak něco říkám ven okolí. Takže sdílím nějakou myšlenku, sdílím nějakou komunitu a ten merch, co třeba máte vy, tak je vlastně to stejný, jo. Vy máte nějakou myšlenku, máte nějakou komunitu a ten, kdo si to kupuje, tak se k té myšlence hlásí nebo se hlásí k té komunitě a zároveň jasně chce za ty peníze nějakou jako
kvalitu, aby to něco jako vydrželo, jasně. To je jako jasný, ale není to přece ten primární důvod, proč si to kupuju. Když si chtěl kupovat kvalitu, tak si skočím, já nevím, do Arketu. Věřím tomu, že to tady z posluchačů nebude skoro, nebo z diváků skoro nikdo znát. Ale že si mají kvalitní oblečení, nebo si skočím úplně do jiných brandů a jdu tam za tou kvalitou. Jo, ale prostě značka za mě je to prostě nějaký brand a je to, chci k něčemu patřit. Jste měli i jako Don Leme ambasadora, nebo jak bych to tak řekl, jako Macha Muradova. Mm-hmm. Máte ho pořád? Nemáme už. Asi jako velký UFC zvíře, si říkám, že to už je jako velký sousto. Jo. Bylo jo. To i kvůli tomu jako přechodu na UFC, nebo? Ne, bylo to moje nebo naše rozhodnutí tu spolupráci ukončit, protože ta spolupráce trvala, myslím, že třeba 2,5 roku, možná 3. A je to docela dlouhá doba. A myslím si, že z naší strany my už jsme jakoby v uvozovkách vyčerpali toho publikum. Tak prostě jsem se rozhodl to ukončit, myslím, ale jako se. Úplně v dobré. My jsme s Machem a vlastně byli kamarádi, proto ta spolupráce vznikla, že to bylo taková podpora vzájemná, kdy my jsme ho podpořili a on nás naopak taky podpořil. Takže tak to za mě to takhle má fungovat a fungovalo to dobře. Ale už to není zatím jakoby nic, jenom prostě už to trvalo dlouho. Si myslím, že ta životnost těch spoluprací nějaká je a tady už jsme to vyčerpali. Kdyby vás zajímalo víc povídání ohledně právě oděvních značek, nebo jak to říct, jako kdybyste třeba něco takového plánovali, tak mrkněte určitě na naše Hero Hero, protože tam najdete bonus, kde se o tom rozkecáme trošku víc. Kdy jsi vás tady největší chápu? Já. Jen. Dobrý den. Co mám říkat ta paní? A tadyhle látky má třeba kilometr. A ty z toho kilometru víš, že dokážeš udělat 300 kusů. Dokonce jsem teďka někde viděl nějaký headline, že to bylo vyhlášené jako jedno z nejhnusnějších aut, s čím teda nesouhlasím. To zase bych taky jako úplně toto. A za mě jako super. Ještě se tě zeptám teda na radu na závěr. Rada na závěr. Hele, já mám takový životní jako motto. A to je, chovej se k ostatním tak, jak chceš, aby se chovali oni k tobě. Yes. A proto prostě, jako každý jsme si vyzkoušeli přejít silnici, jako chodec na přechodu. Takže prostě pokud chceš, aby když si chodec a auta tě pouštěli, tak pouštěj chodce. Já na tohle věřím na karmu, což je vlastně podobný princip, co dáš, to dostaneš. Takže chovej se tak, jak chceš, aby se chovali ostatní k tobě. Tak jestli chceš, aby lidi dávali blinkry, tak je dávej taky. A můžeš šířit tady to heslo a budeš prospívat celému světu, protože podle mě všichni chceme, aby život k nám byl nějak jako pěkný, tak když ho budeme tvořit my pěkný a budeme říkat, ať ho tvoří ostatní pěkný, tak by mohl být hezčí, než je. Krásné rozloučení. Děkuji ti. Taky díky moc, bylo to super. Díky. Čau.